Čím? Jak žiblové, zabíjející náš národ, vyznávají někoho jiného než covida. Rendo, točíš to? Tak pojď trošku blíž. Já jsem Marťan a přináším vám zprávu. Všichni jsme pozitivní piráti. Pravdu má jenom banán. A nebo kokosy. Na sněhu. Banány nestačí. Hlásí se pirátka rybníku. To je zatím všechno. A kde máš toho pici? Je ona? Aha, já jsem si jim všimla. Máš tam granát. Mám i granáty, ano. A jeden. Čest Tomáši Garrigovi Masarykovi. Toho si opravdu ceníme. Mír a lásku. Všem. I piráti z Karibíku jsou pozitivní.